Musí na zlepšení vztahu být vždy dva. Zatímco je to skvělé, když při tom, kdy ve vztahu něco skřípe a nefunguje, jsou oba naladění na to zapracovat, zkusit něco nového a věnovat se jeden druhému novým funkčnějším způsobem, ne vždy se to v životě děje. Velmi často potkávám ženy i muže, kteří jsou na zlepšování vztahu tak nějak sami. A může to fungovat? Může. A já ti povím proč. Zatímco bychom určitě měli být opatrní a nezdržovat se ve vztazích, které jsou nějakým způsobem toxické a kdy nám ten druhý opravdu ubližuje, je pak mnoho dalších situací, kdy nás bolí to, co partner či partnerka dělají, říkají nebo nedělají a neříkají, ale není to známka toxicity vztahu, ani to není známka toho, že oni by na nás byli nějací zlí a špatní. Velkou roli tady totiž hrají naše vnitřní zranění, naše nastavení, které si sebou neseme od dětství. A právě v našem dětství, nejvíc v letech, které si často už ani nepamatujeme, dochází k řadě interakcím, které nás různým způsobem mohou uzavírat. My často tyto situace vytěsníme, protože byly tak bolavé, že si na ně raději nepamatujeme. A to neznamená, že jsme museli nutně prožít něco drsně traumatického. Mohly to být i zdánlivě nevinné situace, kdy máma nebo táta něco řekli a my jsme měli pocit, že jsme nemilovaní, že jsme nepřijímaní a že nám v podstatě jde o život, protože na jejich pozornosti a lásce náš život v dětství skutečně závisel. A tak i něco, co oni udělali třeba mimo děk a vůbec to ani nemysleli zle, se do nás mohlo vepsat jako hluboký pocit ohrožení, ztráty lásky a podobně. A nebo jsme zažívali situace, které už sami o sobě byly bolavé, kdy se doma křičelo, nebo si můžete vzpomenout, že jste jako děti třeba dostávali i drsné fyzické tresty. A to často bývají chvíle, kdy se určitým způsobem uzavřeme. Uzavíráme se proto, abychom tu danou chvíli přežili, abychom necítili tu bolest, která bývá nejenom fyzická, ale i emocionální. Hluboká emocionální bolest z toho, že milovaný člověk mě trestá. A potíž je pak v tom, že tyto vzorce a situace, na které si často ani nepamatujeme, pak nějakým způsobem přenášíme i do dalších interakcí a do dalších vztahů. A partner či partnerka se pak zachovají určitým způsobem, který nás ukrutně zraní nebo nás velmi vyděsí. A my máme silně emocionální reakci třeba i na něco, co v podstatě by naše emoce žádným silným způsobem zvedat nemuselo. Můžeme reagovat i na opravdu nevinná slova, která vůbec nebyla míněna zle, urážlivě, smutně a tak dále. Ale co kdyby tomu bylo jinak? Co kdyby jsme ta zranění v sobě nenesli? A nebo ta zranění již byla uzdravena? Představ si, že bych tě požádala, abys nastavil či nastavila dlaň a do té dlaně bych ti nasypala sůl. Vadilo by ti to? Bolelo by to? Ne. Prostě by to byla sůl v dlani a pokud budeš chtít, tak ji takhle otřeseš, setřeseš a je to. Ale představ si, že by na té tvé dlani byla nezahojená rána. Vadilo by ti, kdybych ti do dlaně nasypala sůl? Samozřejmě. Bolelo by to jako čert. A to je přesně to, co se v našich vztazích a životech často děje, aniž bychom si to uvědomovali. Situace, do kterých vstupujeme, pro nás mohou být bolavé, zejména když jsou tou pomyslnou solí na naše ještě nezhojené rány. A přestože některé rány vznikly před 30 i více lety,
tak pořád ještě zahojené být nemusí. A my pak cítíme bolest, kdykoliv se jich někdo dotkne. A nejvíc to prožíváme ve vztazích s těmi nejbližšími, protože tam je to nejdůležitější a tam se nám dostávají nejvíc pod kůži. A co tedy dělat v takových případech? To jsou chvíle, kdy je lékem pro naše vlastní cítění i pro vztah, abychom dali prostor zhojení těch starých ran. K tomu, aby se to dělo, bývá důležité si vůbec všimnout, že tam nějaká rána je a dát jí prostor. Jak to vypadá v praxi? V praxi to vypadá tak, že jsme ochotní prožít a procítit naše skutečné pocity. I ty, kterým bychom se nejraději na první dobrou vyhnuli, které v sobě máme tendenci potlačovat. Jak? Tím, že překotně přemýšlíme, tím, že reagujeme vztekle, tím, že se věnujeme horlivě nějaké práci, abychom vytěsnili své pocity. Když si ale dovolíme se zastavit a procítit, co je pro nás pravdivé, co se skutečně odehrává, aniž bychom se to snažili překrýt nějakou prací nebo hádkami, bojem a podobně, tak jsme na cestě léčení, jsme na cestě celistvosti k sobě. A to je i to, je to jeden z velkých výrazných aspektů, kterým pomáhám ženám, když s nimi pracuji. Protože zatímco velká část mé práce patří párům, další velká část mé práce patří i samotným ženám. A ženy se na mě často obrací, že by si přály zlepšit vztahy ve svém životě, konečně potkat chlapíka, který bude fajn, anebo zlepšit vztah, ve kterém sama žije. A já vím, že k tomu, abychom zažívali radost a lásku v našich vztazích, včetně těch partnerských, potřebujeme v první řadě mít láskyplný vztah sami k sobě. A k tomu, že nám pomáhám v kurzu Láska je tvůj zdroj. Je to 4-týdenní online program, kde ženy prochází 4 důležité kapitoly jejich života. Díváme se na vztah k vlastnímu tělu, vztah k vlastním pocitům. Velmi výživná je kapitola o vztahu k vlastní mámě a také vztah k té vnitřní holčičce v sobě a ke své tvořivosti. Ke každému tématu zažiješ v kurzu podporující, uvědomující a léčivé prožitky. Jsi zvána k praktickým krokům a současně si procházíš meditaci, kterou můžeš i libovolně často opakovat. Zkušenosti bývají obrovsky léčivé a úlevné. A tímto kurzem už prošlo několik tisíc žen a velmi, velmi často od nich slýchám anebo čtu, že se skutečně zlepšily vztahy v jejich životě, že k ním partner, děti nebo i pes či kočka nebo vlastní máma jinak přistupují, že když se ráno probouzí, cítí se mnohem lépe než kdy dříve a mnoho dalších úžasných věcí. Ženy se naučí v průběhu kurzu sebe lépe vnímat a lépe o sebe pečovat. A to je něco, co jako česko-slovenské ženy příliš neumíme. Mnohdy jsou všichni ostatní před námi a my se snažíme zajistit, aby ostatním bylo dobře, aby věci byly dobře zajištěny. A sami sebe stavíme až za to všechno, až to bude hotovo. A ono často není. Právě proto i tebe zvu podpořit tentokrát sebe. Ve vnitřním uvolnění, ve spokojenosti, která je v tobě ukotvená a zejména v laskavém, láskyplném vztahu k sobě. Kurz Láska je tvůj zdroj. Budu od 27. října, oktobra, provázet na dálku. Takže ženy ve skupině podporuji, odpovídám na jejich dotazy. A pokud se budeš chtít zapojit do uzavřené facebookové skupiny, kterou pro tento online kurz máme,
tak můžeš být i součástí mnoha úžasných příběhů a velmi hlubokých i podporujících sdílení dalších žen. Pokud bys do facebookové skupiny nechtěla, i tak získáváš přístup k veškerému programu, včetně mých odpovědí na dotazy přítomných žen. A pokud bys měla obavy, jestli to na tebe nebude moc intenzivní a dokážeš obsah využít, tak tě asi potěší zpráva, že přístup k tomuto kurzu ti zůstane i po jeho skončení na celých 5 let. Moc ti doporučuji této příležitosti využít, protože jsem se rozhodla, že tento kurz v této podobě budu takto provázet naposledy. Je to pro mě z časových důvodů, z toho, že v mém životě je mnoho závazků a já navzdory tomu, že miluju všechny své projekty, tak některé potřebuji redukovat. A než zredukuji mou osobní podporu pro kurz Láska je tvůj zdroj, tak jsem se rozhodla uspořádat ještě jeden jeho běh, do kterého tě teď srdečně zvu.